tam ty kuly od kuchyně nenamaloval? To se tam nehodí. A proč? Tohle přijde do kroniky Černého delfína. Aha. Léta páně 16. 29. dorazila naše loď k neznámému ostrovu. Věděli jsme o něm, že jste náš patron, slavný bukanír Černý delfín, ukryl svůj poklad těsně předtím, než byl polapen a na ráhni pověšen. Stavba ochranné palisády pokračovala velice rychle, však budování ohniště, již po dlouhých měsících strádání hojnou a libou krmi slibovalo, rostlo ze všeho nejrychleji dík zručnosti a umu mistra našeho lodního. A tak, dříve než všechny kůly stromů železních do půdy ostrova zadusány byly, ohniště již k účelu svému přichystáno bylo. Příbytky pak svoje museli jsme v čase co nejkratším vybudovati, neboť noc na této rovnoběžce k zemi padala jak orel mořský za kořistí. A aby ti, jež na pevnině poprvé podobného stavění tábora se zúčastnili, marným přemýšlením čas nestráceli, ku pomoci nám všem kapitán náš, jestřáb zvaný, vždy stál. 2 z posádek každého člunu vybráni pak byli a těm za úkol připadlo z prostranství tábora celého kameny plodné odstraniti, neboť státi by se mohlo, že překročí se na území tábora kámen bludný, cestu za pokladem ve dnech příštích marně bychom hledali. Aby nikomu z nás neštěstí toto se nepřihodilo, odvléci jsme museli kameny tyto na určené místo od tábora půl míle vzdálené. Přeprava kamene stála nás mnoho sil. Štěstím naším bylo, že mnohý námořník sekerou a pilou stejně dobře jako veslem vládl, takže příbytky naše ze země se vynořovaly jako rychlá plachetnice blížící se od obzoru. Mnozí z nás byli na pokraji sil, leč nikdo ve schonutom na únavu svou nepomyslel. A dobře tak bylo, neboť kapitán náš jestřáb pro mužstvo své úkol nad jiné namáhavý přichystán měl. Byloť nám přechod přes řeku onu divokou vybudovati, abychom v případě napadení domorodci zajištěný ústup měli. K vybudování mostu bylo nám použití kmenů stromů posvátných, jež jediné na břehu řeky rostly. A bylo nám přitom toho hlavně dbáti, aby divoký a silný proud spěněné bystřiny kmen posvátného stromu z rukou nám nevyrval a dál pak podél břehu ostrova k domorodcům jej neodplavil, neboť domorodci by takto o přistání našem zvěděli a hned na počátku výpravy naší napadnouti nás by mohli. Mnohokrát hrozilo nebezpečí, že řeka zvítězí nad úsilím naším a silami ubývajícími. Mnohokrát strával proud nás, kmeny a životy naše ohrožoval. Důmyslu nebýt lodníků několika, těžko stavbu mostu bychom dokončili. A když konečně na most jsme vstoupili, abychom vyzkoušeli, zdali moli naše s nákladem unese, v tvářích našich radost se zračila, neboť teprve nyní jsme jisti si byli, že úkol náš splněn jest a že konečně čeká nás to, po čem každý z nás z hloubi duše své a útrop svých toužil. By spravedlnosti zadost učiněno bylo, v přípravě pokrmu pro posádku lodi střídali jsme se pravidelně. Aby však první náš den na pevné zemi a v táboře příjemně dovršen byl, přípravy jídla chopili se ti z nás nejpovolanější, jež i na lodi kuchařským umem svým nad všemi vynikali. Však již vůně koření vzácných po táboře se linula a nosy a oči našem nohám poroučely za vůněmi se plížit. 4oký fat jakoby pro krále vařil, s péčí nesmírnou každý chod ochutnával, ač dobře mu známo bylo, že takto hladovi rádi bychom i se země jídlo sbírali. Největší starost v této chvíli o to jsme měli, aby jídla co největší množství bylo. Starost tato však planá byla, neboť na každého z nás bohatě krmě připadlo. A když pak nastala ta chvíle, kdy všichni z nás jenom misce své překypující se věnovali,
Tehdy 4oký Fatik ke kotlům a pán vím se skláněl a s takovou péčí dojídal, co na dnech jejich zbylo, že ten, jenž jejich mytí potom na starosti měl, velikou námahu podstoupiti nemusel. A co bude pak? Pak bude číst první kronikář o budování tábora. A o čem budeš číst ty? O první části hry. Přečtě mi to, ještě máme čas. Aspoň kousek. Leč cesta naše za pokladem o ním nesmírně obtížná byla. Uprostřed divočiny, obklopeni domorodci nepřátelskými, v zajetí vysokých hor, rozhodnouti se nám bylo, kterým směrem se vydáme stezku Černého delfína hledati. Věděli jsme, že značky jeho, které ku pokladu cestu ukazují, v hlubokém údolí začínají, kudy řeka protéká. Aby roztržkám mezi posádkou zamezil, kapitán rozdělil nás na 2 mužstva, z nichž každé na vlastní pěst za pokladem vydati se mělo. Prozíravost kapitána ukázala se správnou, neboť první mužstvo ve snaze před naším náskok získat bez rozmyslu do proudu řeky se vrhlo a několik jich utonulo. Hrůzný to obraz skýtalo, jak divoký tok bezmocné oběti pryč unášel. Náš kormidelník, poučiv se podívanou smutnou, víc rozumu použil než síly. A snahu každého z nás řeku přejít v jednu spojil a tak rukou společnou, bez ztrát jakýchkoliv, na toužený druhý břeh jsme se přebrodili. Vkročili jsme pak do údolí němých, kde slovo každé ozvěna vřev měnila. Dorozumívati se nemohouce, dlouho jsme první značku hledali, již skřížené do běla sluncem vysušené kosti tvořili. Ty směr udávali k obětišti domorodým bohům. Tam pod kamenným přístěnkem ve schránce ze dřeva posvátného věčný oheň plál, jehož použít nám bylo k rozdělání ohňů dorozumívacích. Dobře nám známo bylo, že vkročení do obětiště smrtí se trestá. Pomyšlení na hrozný ten trest ruce naše tak roztřáslo, že nebyli jsme dlouho schopni louč k přenesení ohně si připálit. Ztratili jsme tak mnoho drahocenného času před druhým mužstvem. Nejlehčí a nejhbitější z nás za úkol měl nahoru na skálu oheň dopravit, odkud jedině znamení dáti jsme mohli zbytku skupiny naší, by s mulami a s nákladem za námi vydati se mohla. Námořníkovi dobře známo bylo, že louč stůj co stůj hořící doručit musí. Neboť nikdo z nás po druhé by se neodvážil pro oheň na obětiště se vrátit, zvlášť když i výkřik, uklouznutím způsobený v údolí němých jako svatokrádež. Smrtí se trestá. Na znamení kouřové, z vrcholu skály vyslané, na cestu se muly s nákladem vydali a s nimi pak na cestu jediným člunem naším, nejlepší náš veslař se vypravil, jehož úkol nad jiné složitý byl. Překonat úskalí a víry dravé řeky mu bylo až k místu onomu, kde proud nejrychleji se řídil. Tam ve výšce nad hladinou na tenkém, leč přepevném vlastci zavěšen talisman velkého náčelníka se pohupoval, jehož za každou cenu zmocníti se nám bylo. Zároveň lodník několik otepí suchého bambusu přivésti musel, by palivo na další ohně již připraveno bylo, neboť všude dále jen holé skály údolí svíraly. Mezitím v údolí němých pokoušeli jsme se zachovat oheň svržený nám lodníky z našeho mužstva ze skály signální. Nespočítaněkrát již se naše rty k výkřikům otvíraly, by zvoláním či slovem jediným rychlost práce naší se usnadnila. Leč pomyšlení na zákon údolí němých jazyky naše pevně svazoval. O to v pohybech náš chvat větší byl, neboť známo nám bylo, že již i člun druhého mužstva,
jež o prvenství s námi soupeřilo, k náčelníkově talismanu vyplul. Jen pomocí ohně mohli jsme získat tajemství staré mapy, na tajném místě uložené, jež další kroky naše vésti měla. Zavedlať nás ke schránce kovové, níž uloženo bylo tajemství nápisu, jímž talisman ozdobiti nám bylo. Bez znaku tohoto talisman pro nás žádné ceny neměl, neboť znamení toto jediné mohlo náčelníka velikého kníru a přátelství z Bělochy vyzvati a nám tak cestu další umožniti. Schránka kovová přepečlivě ukryta byla, leč bystrost našich očí, dálkami mořskými pěstěná a jasný sluncesvit způsobili, že neušla pozornosti naší. V té době muži skupiny soupeřící náskok náš na pouhé pídě již zkracovali. I oni již oheň měli. A fat jeho umu a bystrovský dík schránku nalezenou měli v mžiku. Mezitím náš člun překonal cestu peřejemi a talisman přivezl, jakož i otepy bambusové, tolik pro oheň náš potřebné, když kolem nikde dřívka nebylo a my k rozžavení železa pravé výhně potřebovali. Veslas však druhé skupiny zkušenější našeho byl a divokým tokem řeky jako šíp proletěl. A proto značky do talismanu vypalovala již naše mužstva současně. My písmem křížovým, oni pak písmem trojuhelníkovým. Vše schylovalo se k okamžiku poslednímu. Jen to mužstvo, jež první dá talisman svůj velkému náčelníkovi, právo získá na přechod přes území divoků. Druzí pak nuceni budou strastiplnou cestou území toto obcházet. V poslední chvíli zdařilo se kormidelníkovi mužstva soupeřícího předstihnout našeho a náčelníkovi talisman dříve odevzdati. V řadách mužstva našeho rozhostil se smutek, neboť věděli jsme dobře, jaká protivenství prohra tato nám přivede. Stát! Tábor Černého delfína se končí. Já děkuji posádkám všech člunů za pomoc při hledání našeho pokladu. Ripidipidip! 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 Kronikáři dvou prvních člunů, připravte se teď k čtení kronik. Čas náš se naplnil. Nalezli jsme poklad delfínův, leč zůstane naším tajemstvím, kde leží. Nikdy však nezapomeneme na zelenavý ten ostrov, na rozbouřenou řeku, na bezedné propasti, na pláže s pískem, jak mořská pěna bílým. Když vítr roševelí stichlé palmy a vlny vod nesmírných do pobřeží zabuší, tu jakoby z písně mužstva našeho znovu slyšel i kletby patrona a třesk dýk a vše se zdá být na dosah ruky. Tak chlapci, nyní vám tady předvedu novou hru, kterou budeme hrát po celý rok. Je to hra ze Starajinské říše a protože tam měli uzlové písmo, je zpráva pro vás napsaná na provázky.
Souhlasím. Uklidte bedny. Správně. Uklidte bedny. Dobře. A tak byly truhlice s kameny drahými a nádobami zlatými před vpádem bílých, zlatachtivých vetřelců odnášeny do úkrytu. Práci tuto jen kněží nejvěrnější vykonávali, aby místo pokladu utajeno bylo. A kněží pak odešli a Atahualpa zůstal sám. A celý svůj život v duchu znovu viděl se odvíjeti, se všemi zápasy o dobro a krásu, se všemi prohrami, po kterých znovu a znovu musel všechny své síly sbírat pro další boj, který sváděl, aby uhájil volnost pro své děti slunce.